Okey-dokey. Okey-dokey. Zde vás vyjádejte. A jsem to zbyl. Budu jí sran. Protein. Suchary. A budu tady pít také toto mléko, mermík. Takže to bude pojíčka. Dobrý. Sírový je. Připojit. Je to mazé. To je mazé mémrch. Je to dobré. Dobrý. Vynikající si mám. Dobrovské a vynikající suchariny. Suchariny. Dobrý suchariny, dobrý suchariny. Své suchariny. Dobrota, ne? Oh, yeah. Yeah. Ale to si sám nestojím. Ale to si sám nefajn. Je to mazec. Je. Yeah.
Oh, yeah. Jsem to suchý. No, Bajdi so. Dávě, cibule, cibule suché jen. Dobrá cibule. Tam ho dobře dejte, cibule suchary. No nice. Dobrý. Parchada porožes. Yeah.
Ne, tady tohle jsou hůzky. Tady jsou strašně hůzky topinky. No. Vynikající háte. To je dobrý. Ještě mám nějaký suchary. Takový. Takže to je všechno. Já režim si samozřejmě, teď budu muset zložit. Takhle to určitě lidi mě režim komentáře, lajky a odběry. Takže se tu sami tady musíme zložit. Tak se vyjmejte, čus za dobu směsení, subscribe. Yeah.